Festival dokumentárních filmů o 20. století, Nezlomní a Obětovaní. Celý festival byl složen z dokumentárních filmů o 20. století. Ten film, který nyní uvidíte, je jediný film, který je hraný. Je to film Andřeje Vajdy z roku 2007, Katyň. Já bych poprosil doktora Petra Blažka, který stál u zrodu tohoto festivalu, aby tak jako nás provázel v řadě případů celým festivalem v různých debatách a úvodech, aby přišel teď sem uvést tento poslední film. Ahoj Petře. Děkuji za pozvání. Takže děkuji, že jsi přišel, že jsi se účastnil a že jsi byl u zrodu toho festivalu, protože bez tebe by tento festival nebyl. A mě dovolte, abych se s vámi diváci u vašich monitorů rozloučil. Popřál vám silný, hluboký zážitek a těším se na vás při druhém ročníku festivalu Nezlomní a Obětovaní, který dozajistě uskutečníme příští rok. A tobě, Petře, přeju vše dobré a děkuji za tvůj úvod k tomuto filmu. Tak děkuji za milá slova i za možnost uvést poslední snímek letošního prvního tady ročníku festivalu, který pořádá Muzeum paměti 20. století. Snímek jsme vybrali zejména proto, že si v letošním roce připomínáme kulaté výročí velmi tragické události, která zasáhla i řadu československých občanů. Odehrála se v okolí Katyně, kde bylo zavražděno okolo 22 tisíc polských důstojníků, ale i civilistů. Byli mezi nimi občané z území bývalého Československa, kteří bojovali v polské armádě a byli zajati sovětskou armádou. Ten velký zločin provedla sovětská NKVD. Andřej Vajda jako první režisér natočil hraný film na tuto, o této události. Je to poprvé vlastně vůbec, kdy diváci se mohli podívat na to, jakým způsobem NKVD masově likvidovala, popravovala, bez soudu nutno říct, to slovo popravání není na místě, likvidovala zajatce polské takovým typickým způsobem, že je přivedla skutečně k obrovské vykopané jámě a stříleli je zezadu. Ten film vzbudil velký ohlas, nutno říct, že pro Vajdu to bylo velmi osobní téma. Jeho otec zahynul v Katyni tímhletím strašlivým způsobem, takže život jednoho z nejlepších polských režisérů byl zásadním způsobem ovlivněn touto událostí. Andřej Vajda byl jeden z nejlepších polských umělců a filmových tvůrců. Zemřel poměrně nedávno vedle několika polských režisérů jako Romana Polanského, Krzysztofa Kieślowskiego, patří mezi nejvíce známé polské umělce ve světě, kteří si vydobili renomé svým celoživotním dílem. On byl za to dílo také oceněn, dostal Oscara právě za své celé dílo. Film Katyň, který natočil v roce 2007, byl v roce 2008 nominován na Oscara v kategorii neanglicky mluvený film. Je to snímek, který na jedné straně ukazuje velkou událost, velmi tragickou, ale ukazuje ji vlastně z perspektivy konkrétních jednotlivců, zejména žen, které se snaží zjistit, co se stalo s jejich nejbližšími. Některé ty ženy rezignují, postupně se snaží žít své životy, některé dokonce podobně jako řada dalších Poláků skončí na Sibiři, kde jsou odvlečeni a teprve po válce, po návratu se snaží velmi těžce navazovat zpřetrhané příbuzenské vztahy, snaží se zjistit, co se vůbec odehrálo. Nutno říct, že samotná Katyň se stala opakovaně vlastně předmětem velmocenských her. Sovětský svaz, který byl obviněn Německem, jehož armáda našla po roce 1942 tyhle ty masové hroby, tak označil naopak za strůjce tady toho hrozného zločinu Berlín, ačkoliv
ve skutečnosti skutečně ty zločiny spáchala Moskva. Trvalo to až do roku 1990, kdy konečně Gorbačov přiznal, že za rozkazem zlikvidovat tisíce polských důstojníků část té polské elity stál Stalin, který přímo podepisoval a dával pokyny, rozkazy. Do dnešní doby nebyla tady ta událost ze strany Ruska dneska už označena za genocidu, nebyly potrestáni konkrétní viníci, zbylo obrovské utrpení mezi Poláky, kteří si připomínají tady tu událost. Když jsme jeli nedávno do Polska navštívit různá muzea, tak jsme navštívili také muzeum tady té katyňské tragédie, které se nachází ve Varšavě. Je to hold tisícům Poláků, kteří zde zahynuli, ale jak jsem říkal, byli zde i příslušníci jiných národů, včetně Čechů a Slováků. Děkuji vám, že jste s námi 3 dny byli na filmové přehlídce. Jsem moc rád, že se dívalo tolik lidí. Doufám, že příští rok to bude už jinak, že to bude tak, jak to má být, že kino za mnou, které je prázdné, bude zaplněné. Moc se těším na setkání s vámi na příštím ročníku a přeji příjemný zážitek, pokud se to dá u tak hrozného tématu, který stvárnil ten Vajdův film, říci. Dobrou noc.